Vážení a milí kolíňáci, znáte všichni Lepší místo. Je to aplikace, která nám pomáhá řešit problémy ve veřejném prostoru a my ji používáme už zhruba 7 let. Za dobu fungování Lepšího místa jsme vyřešili více než 3000 podnětů. Rozbité lavičky, chybějící víka od kanálu, zlámané stromy, projevy vandalismu po víkendovém řádění. Jsou to všechno věci, o kterých potřebujeme rychlou zpětnou vazbu, abychom je mohli rychle vyřešit a uvést vše do pořádku. Snažíme se všechny systémy modernizovat. I proto aplikace Lepší místo přechází do modernější platformy aplikace Zlepšeme Česko. Je to nová, moderní, intuitivní forma, která bude pro vás jistě příjemná, ale funkce se nemění, dokonce jich je víc. Kromě standardního hlášení závad můžete nově nahlásit ztraceného pejska, ztracenou peněženku, případně pohřešovanou osobu, ale také, pokud se vám něco líbí, můžete nás pochválit. Moc vám za to děkujeme. Kolín je krásné město, náš domov. Pojďte nám pomoci ho zlepšovat, pojďte s námi spolupracovat. Stáhněte si naši novou aplikaci Zlepšeme Česko a pojďte do toho s námi. Děkujeme vám.